je červená kánoj, zasuňte se trošku do zadě. Tak. Jo. Až to. A dobrý. Hop. To chce, aby to natáčel někdo z prostřed. Nakonec teďka, nakonec. Já už jsem začal. Bacha, jsi nervózní, ne? Chápu. Je to. Hej, spadněte, pojď, jak to natáčí, tak mi mějte radovat. Kapu, Pepo. Robin, nevíš pořádně. Tam budeš jít tak. Jo! Yeah. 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 Se chytáš, čeveče, to je podvod. Na záda, jo, záda. No to já nehraju. No, já jo. Co? Hej, ale já tady mám jako úplný rybníček. A své plní. To je bojovní. Dobrý. Já nevím, že už tam je. Jako. Robine, ty nás musíš držit pořádně, jo. Tak zá. Počkejte, tam nepadá na to. Ne, dobrý. Díky. Co, že máš mě rád? Hej, Adame, smutejte se. Dobrý. Profík. Přemoci, to je to není rádný pád.